Vyhraďte si na chvíli čas jen pro sebe. Stačí 10 až 15 minut. Může to být v přírodě nebo doma u svíčky. Zavřete oči a chvíli pozorujte svůj dech a dovolte si naladit se na 4 archetypy ženského cyklu. Vyšlete do vesmíru a do země myšlenku, aby se vám ukázaly vaše 4 vnitřní ženy. Když takto sedíte, představte si, že sedíte v přírodě ve velkém kruhovém prostředí. Může to být labyrint, může to být mítina nebo louka ve tvaru kruhu, nebo prostě jen kruh. Vy jste uprostřed a tento kruh má 4 části a v každé z nich na vás čeká výjev. Podívejte se nyní do první čtvrtiny kruhu. Před vámi stojí mladá, krásná žena. Vítr jí vane ve vlasech a kolem ní kvetou jarní květiny a začíná růst čerstvá tráva. Tato žena je plná života a energie. Možná zrovna zasévá semena a zalévá je. Obloha je čistá a bez mraků. Možná právě chvíli po východu slunce. Možná se porozhlíží okolo sebe, zdali v jejím okolí není nějaký chlapec, s kterým by tancovala. Je to pana. Jak vypadá ta vaše? Co zrovna dělá? Co je okolo ní? Je tam dům, jezero nebo strom? Je obloha čistá, modrá a plná slunce? Dělá tato žena zrovna něco? Co vám říká? Chvíli se na tento výjev dívejte a pozorujte jej. Dopřejte si na něj čas. Jakmile ucítíte, že nastal čas, uvidíte, že kolo se otočí o 90 stupňů jako v divadle. Nyní je před vámi další výjev. V této čtvrtině stojí matka. Silná, plodná žena na vrcholu svých sil. Možná září a vy přímo cítíte, jak v ní tepe energie země a moudrost hvězd. Nad ní svítí plné odpolední slunce. Jak tato žena vypadá? Jaké má šaty? Jaké má vlasy? Jaké jsou její rysy v obličeji? Jsou již dospělé a vytříbenější? Tancuje nebo stojí pevně na své zemi? Co je okolo ní? Jak se změnil domov, strom nebo řeka? Co v tomto prostředí dělá? Sklízí plody nebo pečuje o zahradu? Je s ní muž, děti nebo je sama? Opět tento výjev chvíli pozorujte a dopřejte si na něj čas. Vnímejte, co žena dělá a co vám dává nebo říká. Jakmile ucítíte, že nastala ta správná chvíle, kolo se opět pootočí.
Před vámi se otevírá další čtvrtina a na ní stojí opět další žena. Je to kouzelnice. Její pohled je divoký, její tvář je starší a její oči jsou plné šílenství i divokosti. Nad ní zuří bouře a srší blesky. Z tohoto výjevu jde velká síla a jí i vám je v této síle dobře. Nemusíte se jí bát. Jak tato žena vypadá? Co dělá ve svém prostředí? Možná vidíte, že tancuje v dešti a usmívá se. Nikoho jiného nechce vidět a je jí dobře. Chce vidět jen vás a darovat vám sílu své kreativity a divokosti, kterou v sobě nese. Co vám říká? Ukazuje vám něco? Jak se proměnilo prostředí okolo ní? Dejte si opět chvíli na pozorování tohoto výjevu a buďte s touto ženou nějaký čas. Jakmile to ucítíte, kolo se opět otočí. Před vámi se otevře poslední výjev. Den se chýlí ke konci, teplota okolí klesá, příroda pomalu usíná a před vámi stojí vědma. Starší, pohodová žena. Je v klidu a v souladu se svou duší. Možná okolo ní teče velká řeka, odnáší vše, co již tato žena nepotřebuje. Nad ní se pomalu ukazují první hvězdy a vyzařují svou moudrost. Jak vypadá vědma ve vašem výjevu? Jaké je její okolí? Je tam stále dům? Co se děje se stromem? Je někdo v její blízkosti? Jaký je výraz v jejich očích? Usmívá se? Jak se cítí a co vám chce předat? Chvíli tento výjev opět pozorujte a zapamatujte si, co vidíte. Leďte se na vlny vědmy. Jakmile nastane ten správný čas, kolo se začne opět otáčet. Vy víte, že se otočí opět k paně. V tuto chvíli však celý výjev vybledne a vy vidíte jen černou tmu. Chvíli mějte ještě zavřené oči a prožívejte, co jste viděli a slyšeli. Až nastane správný okamžik, otevřete oči, zapište si, co jste zažili, nebo si to případně jen zapamatujte. Co jste u které ženy viděli? Co vám řekla? Jak vypadala? A jaké bylo její poselství? Jak tato zkušenost odráží váš cyklus a jeho prožívání?